Oj, oj, oj. Kurva, oni už jsou tady. Prdele. Hůterem. To nevím, ale to je červená nebo něco. Dobře, jsme červená. Jo, a mone Jacobe zahájíte palbu na tu hlídku, až to bude. Ideálně teď. Jo. Ideální teď. Vyrostl na praní tady. Rozumím, jak se přeorientujte na tu základnu a tak třeba preventivně pokropte to náměstíčko tam. Dobrý, bílá zůstává na místě, zbytek Charlie se přesouvá podél nich dolů ještě na jich. Můžete schovávat při pobřeží nebo tak. Jo. Jako už jsme v té základně. Tak jo, mucho dotahujte. Jdeme za nima. Máme taky. Jo, pojďte, pojďte. Teď jo. Ono mezi barákama asi budete mít lepší krytí než křoví. Dvojka dávej. Ty pičo, vole. Bevko, Bevko! Severozápad. Beško, severozápad. Oprava, to Bevko je aktivní. No. Jako neškádlete. Ty vole, Bevko na západní straně. Areálu. Tady 50 metrů od nás. Na západ. Lavka nebo něco? Bevko na areálu 50 metrů na západ. Kde je ten Ice, ty vole, že by jednou odpověděl do píči rozumím. Zkuste nastřelit ty kontakty na té pláži, jestli to bude, tady nemůžeme najít díru. Ty vole, cože? Nekecej, nekecej. Jo, to je civilist. Stane se, no. Co udělal teďka? Nějaký podvěž mu vybuch nebo něco. Hud na pláče. To je zabil mucha nebo kdo, vole? No, on se mu nějak zasek podvěž nebo něco. Vážně. Jsou dobrý kleš. Můžeš. Kurva, z tohohle věcí na takovou dálku to fakt neumím. Ty krávo. To si vystřeluješ někam na Averon, ty vole. Já nevím vůbec kam to letí. Úplně kam do píči. Ale máš skolítalo přesně na tuhle vzdálenost. To bylo potom celé na ten žebřík, ne? Tak to bylo dobrý, jo. Na kolik jsi střílel metrů?
To bylo blíž než ty ostatní. Ale teď mi toho pošle zpátky Bevko. A jak daleko doběhnou tamhle ty dva? Mozku? Jdu. Pičo. Ty kráso. Já to mám z první ruky natočen. Já mu celou dobu smál, že ho nemůže trefit. To mi ho poser, ty vole. Když dáš AI Hunt, tak posádky tanků začnou vystupovat. Takže oni všichni zastavili a řidiči vylezli, jo. Zabil jsem řidiče pistoli. Epic kill.